Ty, Fernando, za malou jdu zasranýho, vole. Ty, že tam nepouštějí kokota, vole, no, pane. Faul, piča, ty vole. Pořmata, potěšíme Milánka na tribuně gólem. Hezky, Ivano! To je ono, kurva! Tak to měl se vsadit na dopíči. Ty vole! Ruka! Peč! Hezky, ty vole! Chytej! Píči, vole, co tam dělaj, kurvy! Kokot, ty vole, černý. To je kokot, ty vole. Peťo, děláš si prdel s tím výkopem? Do píči, ty vole! Buzerant, vole, to je... Ty vole, to daj si pojď! To píč, to je kokot, ty vole! No, hoď mu to už na ten střed, kurva! Ven, vole! Co si dělá prdel ten Drogba, vole? Koliká tou přihrávku už jednoduchou takhle zesrám, ty. A to si po... On zase spadne, ty vole! Zase, ty vole! A to si, vole, zkus neupadnout. No, vole, starý G, vymrdanej, vole. Co děláš? Ty vole, to si dělá prdel, ne? No, vrať se, ne? Come on, Chelsea. Překvapivě se tvářit nebudu. Teď, ale co mám dělat? Radši tam budeme koukat na Torresa, který je podklouzná, na Drogbu, který neumí přihrát, vole. Na Sturridge, který je sobec, že to je taková piče, až to není možný. Na Mireleši, který tam předvádí karate, vole. Hezký míč! A Torres si zkuste jí neuklouznout jedno. A pojďte ukázat, vole, jako vnitřní sílu, vole, 4 minuty máte. Nádherná vnitřní síla, vole, první míč hned ho poserem, vole, vidíte, vole. Ty vole, oni se nebyli schopni dát jednu přihrávku, kurva. Ty vole, hezky! Ty vole, chudák Torres, to by byl pěkný gol, ale co nevadí, hlavně, že tam spát. Pískej, kurva, vole. Ruka. A...